tlak, hladinu cholesterolu a obsah cukru v krvi si mohli lidé opět nechat vyšetřit v rámci právě probíhajících dnů zdraví. Nabídky využili také některé střední školy, ale hlavně přicházeli jednotlivci. Chodíme pravidelně s kolegyma z práce, tím účelem, abychom si zkontrolovali ty základní údaje, to znamená cholesterol, obsah cukru v krvi, tlak. To znamená, když člověk nechodí pravidelně k lékaři, tak má možnost samozřejmě tady v podstatě za krátkou dobu a v podstatě si nechat zkontrolovat ty základní údaje a potom klidně odejít do práce. Na výsledky pacienti čekali pouze 3 minuty. Výsledky jsou různé, ale všeobecně bych mohla za dnešek skonstatovat, že ty hladiny toho cholesterolu jsou v celku velice uspokojivé. Kdo má zájem, tak mu poskytneme takové ty základní informace a samozřejmě každého poučíme, že z jedné hodnoty nelze dělat závěry, čili je potřeba, když vyjde špatný výsledek, hodnotu překontrolovat a potom teprve samozřejmě ještě provést daleko podrobnější vyšetření u ošetřujícího lékaře. Pravidelná akce proběhla jako součást říjnové kampaně Dny zdraví. Během celého měsíce probíhají ve městě přednášky, dny otevřených dveří nebo kulturní akce zaměřené hlavně na zdravý životní styl. Otevřená je solná jeskyně v ulici Na Valech, v programu je dále blink, obraní drakejáda, zábavně naučné odpoledne s ukázkami zdravé kuchyně a další zajímavé akce. Kompletní program a informace naleznete na stránkách zdravého města Litoměřice. V rámci Dnů zdraví proběhla v hotelu Salva Guarda přednáška profesora Přemysla Friče, uznávaného odborníka na onemocnění celiakie. V České republice se zvyšuje počet lidí, kteří mají zvláštní onemocnění, které se nazývá celiakie. A pan profesor Friče je jeden z těch významných profesorů, lékařů, docentů, který na tuto chorobu, ne že na ní přišel, ale objevil různé prostě věci, které se týkají a mohou tu nemoc podpořit, a významný úkol má jednak i v zahraničí a jednak v České republice s objevováním či péčí o tyto lidi a jednak o další onemocnění, nádorové onemocnění tlustého střeva a další prostě onemocnění týkající se tenkého a tlustého střeva. Celiakií se rozumí chronické onemocnění sliznice tenkého střeva způsobené přecitlivělostí na lepek, což je označení pro směs bílkovin obsaženou v mnoha druzích obilí. Profesor Přemysl Friš byl přítomen u prvních diagnóz tohoto zvláštního onemocnění a desítky let se zabývá možností léčby celiakie. Když jsme v roce 1958 nebo 60 publikovali teda tu první práci o dospělých celiacích, tak tehdy prosím vás, že bylo popsáno vůbec v české literatuře těch dospělých celiaků nějak asi 8 nebo 10. No a dneska hovoříme o tom, že teda prevalence celiakie je tedy 0,25 až 0,5% české populace, což znamená 40 až 50 tisíc celiaků. Ale bohužel přes ten veškerý pokrok jich v současné době máme zdiagnostikováno a léčeno tak, jak mají být léčeni, tak maximálně 15%. A zase vracím se k tomu, co už jsem řekl, pediatři znají lépe celiakii než lékaři dospělých. A problém je v tom, že ta příznaky celiakie se mění s věkem. A u těch dospělých velmi časté jsou ty mimostřevní příznaky. Takže ty nemocní se léčí u praktických lékařů nebo u různých ambulantních specialistů pro své obtíže, ale nikdo nepomyslí, že za těmi obtížemi je toto onemocnění, které je způsobeno celoživotní nesnášenlivostí lepku.